tu pro vás další video, kdy jsme se rozhodli vás seznámit s dalším typicky známým vietnamským nápojem. A tím je vietnamský zelený čaj s citronem, který je ideální na léto. Než se ale na něj pustíme, tak si něco o zeleném čaji povíme. Každý se jistě už někdy setkal s vietnamským vyluhovaným zeleným čajem, který je většinou silný. Ale zajímavostí je, že ve Vietnamu není známý pouze jako nápoj, ale také se z něho dá udělat koláč nebo zmrzlina. Zelený čaj má také několik pozitivních účinků. Mají detoxikační účinky, odstraňují přebytečný tuk, zabraňují zápachu z úst, snižují vysoký tlak a dokonce vyluhované zbytky mohou sloužit jako zábal na nohy, protože eliminují zápach. To by bylo pár informací o zeleném čaji a nyní se vrhneme na postup. Co potřebujeme? Potřebujeme vietnamský zelený čaj, citron a cukr. První krok. Do hrnku přisypte 2 malé lžičky sušeného zeleného čaje. Zalijte vroucí vodou a nechte vyluhovat přibližně 3 minuty. Během vyluhování můžete vidět, jak se sušený zelený čaj roztáhne. Po vyluhování vodu odlijte a znovu zalijte vroucí vodou a nechte 3 minuty odstát. Po odstání vznikne silně vyluhovaný čaj, který přilejte do džbánu. Zbytky po vyluhování čaje můžete použít ještě 3x. Do džbánu pak přilejte vodu, aby čaj nebyl silný. Dále přidejte 7 až 9 malých lžiček cukru. Na sladkosti záleží na každém z vás. Přidejte vymačkanou šťávu z 1/3 citrónu. Vše zamíchejte, aby se cukr rozpustil a nakonec můžete přidat led a 3 plátky citrónu. Máme hotový zelený čaj s citronem, který v létě krásně osvěží. Pokud se vám video líbilo a chcete vidět další recepty, klikněte na subscribe. Dále nás můžete sledovat na Facebooku či Instagramu. A pokud chcete vědět nějaké informace, neváhejte nám napsat.